Dobrý den. Dnes otevřeme Lukášovo evangelium, konkrétně 17. kapitolu, a zamyslíme se nad velmi známým příběhem, kdy Ježíš očistí 10 malomocných a potom mu jeden přijde poděkovat. Na cestě do Jeruzaléma procházel Ježíš Samařskem a Galilejí. Když přicházel do jedné vesnice, šlo mu naproti 10 malomocných. Zůstali stát opodál a volali: Ježíši mistře, smiluj se nad námi. Když je uviděl, řekl jim: jděte a ukažte se kněžím. A jak odcházeli, byli očištěni. Když jeden z nich spozoroval, že je uzdraven, vrátil se, mocným hlasem velebil Boha, padl mu k nohám tváří až k zemi a děkoval mu. Byl to Samaritán. Ježíš na to řekl: nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, aby se vrátil a vzdal Bohu chválu, než tento cizinec. A jemu řekl: vstaň a jdi, tvá víra tě zachránila. Rád bych si v tomto vyprávění všiml dvou věcí. Jednak toho, že na Ježíše křičí 10 malomocných, tedy 10 nemocných lidí, nečistých. Dokážou s ním komunikovat, Ježíš jejich volání slyší, dokáže jim odpovědět a oni mu dokáží rozumět. Možná to může být pro nás velké povzbuzení, že i my můžeme k Ježíši volat hned, tak jak jsme. Možná někdy máme pocit, že jsme tak hříšní, že se v tomto stavu před Bohem nemůžeme ani ukázat, natož s ním mluvit. A že nejdříve musíme svůj život hodně zlepšit a potom možná jako odměna nám Bůh dá nějakou svoji pozornost. A toto vyprávění to právě boří. A učí nás, že já můžu ve své nečistotě, ve své hříšnosti, křehkosti, tak jak právě teď jsem, můžu volat k Bohu a být jeho slovem očištěn a nasměrován na správnou cestu. A věc druhá. To vyprávění obsahuje jedno zajímavé slovo, a to je slovo spozorovat. Když se podíváme na skupinu těch 10 malomocných, tak se všem vlastně stalo úplně to samé. Tedy pro ně to bylo zkušenost, která byla stejná. Všichni prožili to samé. Nikdo z nich neprožil něco navíc, něco zvláštního. A přesto jeden z nich něco zvláštního potom udělal, že šel Ježíši poděkovat. A to proto, že to spozoroval. Takhle myslím, že by měl končit náš den a měl by to být součástí naší večerní modlitby. Že se večer posadíme na postel a spozorujeme, co v tom obyčejném dni, v tom dni, který prožíváme velmi podobně jako všichni naši přátelé a naši blízcí lidé, nebo lidé v našem blízkém okolí, tak co máme spozorovat to, co tam udělal Bůh. A to náš život může velmi zpestřit. A můžeme díky tomu, že si to všimnu, tak jako bych teprve dostával můj život velkou hodnotu. Je možná zajímavé prožívat mnoho zajímavých věcí. Ale pokud to nespozoruji, tak je to vlastně k ničemu. Tak ať třeba tento týden se více soustředíme na to, abychom v tom naprosto obyčejném dokázali spozorovat, co tam učinil Bůh.